tohoto dalšího videa z Minecraftu. Tak, jak vidíte, minulé video jsme bylo, možná se vám líbilo. Tady to je taky dost, možná bude hezké. To minulé bylo, mně se strašně líbilo. Je to hezké. Tady mám, už máme tady nějakou takovou tu, víte co, už tady máme lodi. Tak, tak teď asi budeme těžit. Jdem do toho. Takže, těžíme, já se tam asi nedostanu, protože toho budu. Že bych se lagla v tom stromu, ne? A já. Nebo tě v obsidianu, že by se slákla, ne? A já nemám ani žádný krumpáč. Já mám snad ani uhlí, ne? Já nemám. Ale mám mapu! Mapu! Tak jdem těžit stromeček. Hej, to je dub, ne? Jo? To je dub? Dobrý, jsem na dubovém ostrově! Já jmenuji dub. Víte proč? Asi nějak fakt v tom pátém. Já se bojím, já asi si nedám příšery. Já se bojím. Ale až, no jedině kdybych tady už pak byl, našel toho pátka, tak pak si dám příšery. A bude to trochu delší, jo, my tady na tom ostrově totiž zůstaneme. No možná, nebo já bych to aspoň tak chtěl. Protože když nám asi pak nechám vybouchnout ten dům, teda ten téma, víte co myslím, tak možná za chvíli budu u toho mého, jak se to jmenuje? Bouční chrám, to bouštního chrámu. Tak. Nesmím se nechat vyrušit. To asi přišel děda. Možná. Těším, až se budu koukat na ty mé videa. Tak asi budu natáčet, že si znáte The Sims. Ale The, jo, ne třeba. 4 Sims. Ne, to nebudu. Já to nemám, já mám jen The Sims. A už, a víte co? To je dobré, to je strašně dobrá hra, já to doporučuji. Jsem youtuber, ale nenatáčím to, protože to mám na tabletu. A chtěl, zkusil jsem obizen a nešlo mi to. Krávík. Hej, hafík. Spadlo mi z toho, nevím, z toho nespadlo. Jo, spadlo, dobře. Co, to už bude večer. No já vždycky tam to celé to video, vždycky tam. No to je jedno. No to je jedno. O, už mám 27 masa? To jsem dobrý. No se fakt zpívá. Že bych se prostě vynořil v té lodi, ne? Já se vynořím zatím. Jarlí. Ne, moje babička má tam říká. Kiki, sem nechoď. Já nevím. Myslím, kde sestra to je. Že si tam poslyšíte, tak to asi vymáte, tak si tam lůmte zvuk. Hmm.
kdybych říkal o ní něco ošklivého, tak jako mi nenadávejte, ona je totiž strašně zlá. Ona brečí třeba i kvůli tomu, kvůli tomu, že třeba jsem otevřel dveře, já tak řvu, jak nevím. A nikdo mi to nechce věřit. Vlastně nikdo mi to věří. Co si vlastně vůbec chtěl, nevím, že jsem hloupé. Natáčím. Co vůbec chci? Já už ani nevím, co chci. Já vždycky, když si dělám nějaký brnko, tak vždycky na to zapomenu, že co chci. Vypadá dobře, že jo? Jo, co spadlo? Protože by tam spadl prostě ten Ender Dragon. Já jsem porazila. Mám jablíčko, zlatý jablíčko. První bude něco, co se bude sníst. A pak to tam jenom naskládám. Bych se vlastně taky dá jíst. Byste to asi nikdo nepochopil, ale dort. Ten se dělá, do něho se dává vajíčko. Tak jo, no, rozkřápne se. Co? Prostě on. Ani nevím. Já nevím, co budu dělat. Hej, to je divné. Aha, dobrý. Já myslel, že tam má. Ono to tam fakt má. Kde? Tady to má od toho dubu, ne? A tady to prostě už ty břice. Vidíme, jak se stojí taková ta malá tráva. Jo, to jsem měl také. Světlý les, a prostě takový tmavý les, ne? A světlý les je od toho tmavý les. Natáčím. Já nevím, co mám dělat. Jo, už na to první minu. Video, možná i na to druhé video už se můžete kopnout. Jo, můžete. Jdete kam. No. Asi tohle video ukončíme. Je 28 minut. Já si chci ještě zahrát to The Sims. Já jsem to dlouho nehrál, že jo, slepice. A taky mrtvá slepice. A taky velká ovce. Hop! Hop! Víte, když něco odboucháváte, tak víte, co zpíváte jako písničku? Jdu vám být! Nebo si ji puste, prostě ne. Jdu vám být! Víte, co jsem vymyslel? Jdete k zub... Prostě, řeknete, jejda, mě vypadly z pusy bomby. A teď, jedu plomby. Jakože, bomby je jako plomby, my jsou... Jo, vlastně, my jsme tě zabili, že jo? Co? Jaký klaj? My tu máme klaj! Ještě nikdy v Minecraftu neviděl. Tak viděl, no. Ale ne na Xboxu. A můžu být tam ticho. Možná je neslyšíš, možná neslyšíš, kdo se na to video dívá, což se na to nikdo ne... Nebo jak se na to video kouknete, tak také možná nebudete slyšet na vůbec. Jedu bomby. Crash Ural. Víte, co já říkám? Crash Ural. Kamenej krump. Kamenej krump. Kamenej krump. Víte čemu?
já nevím, že si zase to, ten kraj, nebo jak se to jmenuje, klej, krešil rál, nebo, já nevím, jak se to jmenuje, to klej. Dobře. Běžíme ten kráv, nebo co to je? Dobrý. Papi. Počkej. To jsou samé rozlové pírka. Já musím podesávat. Podby si bránu, podby se rozlové pírka. Takže počkej. Jo. Tak, natačíme. Sedět, ale jako, já to nikdy tady na Xboxu neviděl. Toho říkám casual, protože to je nějaký klej, nebo Claire, nebo doktorka Claire. Já jsem neotačil, že jsem se to viděl jenom jeden. Já se asi uberu obličení. Víte proč? Kořeny. A já jsem ve vodě. Mary's a police. Je to znát. Bloviny. To bylo úplně stejně jako ten. Asi se to tím těží. Se to těží krupače? Asi jo. A to těžím rukou, protože je to trochu rychlejší než krupače. A to tady ještě nejde. Ale já už jsem nebudu těžit. A už jsem nebudu těžit. Já si divím, jak jsem blízko ty ves. Prostě nechci říct vesnice, ale pro mě to je jako kdyby město. Natáčím? Já myslím, že už nenatáčím. Si udělám pec. Aha, tak neudělám. A to je tenhle cement, nebo co to je? Hop, hop. Tak vytěžím nějaké. Ten strom tam nebyl, ne? On tam nebyl. A nevím. To jsem taky jednou stalo, že spadla z toho stromu sazeniška a vyrostl tam. A ona nebyla zasazena. Dobré. To už mám 11. Já tak to úplně ježa. Jo. Dneska to je asi, tohleto video asi bude poslední. Tak zapálím něco. Nebo tak loučím se s vámi. Tak, čau, moc se mi dařilo, teď už to nebudu dělat mečem. Teď to budu dělat něčím jiným, krupáčem. No a tím se nemůžu bránit. Tak, teď, tak čau. Se vás těším další. Díla. Bude večer, ne? No. Tak čau. Čau, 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 en, čau, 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 en, čau. Tak dalším asi bude mít koženou čepku.